Ve zlínském klubu 204 zní tento týden gospely. Dopoledne je tady zpívají děti, které docházejí do příměstského tábora organizovaného hudební školou Yamaha a po nich dospělí přihlášení do letní školy gospelů s názvem Duše zpívej. Ta se ve městě koná už po páté. Je na tom skvělé, že se ty děti a potom ve večerním čase i dospělí, protože potom i kurz pro dospělé takhle aktivně zapojují, naučí se nové věci a také je to skvělé lekce pro formování, řekněme, mezikulturních vztahů. Organizátorům se už před lety podařilo získat světoznámé lektory, kteří mají ke gospelům velmi blízko. Oba sbormistři, zpěváci a hudebníci Thierry Fred François a Roland Champ bydlí ve Francii, ale pocházejí ze dvou malých ostrovů v Karibiku, Martiniku a Guadeloupe. Alors on fait beaucoup de musique telle que le gospel. Učíme hudbu gospelovou a soulovou. I když ty děti tím nejsou odchované, tak jim to jde naprosto skvěle a jsou velmi talentované. Dopoledního i odpoledního programu se přitom mohl účastnit kdokoliv, bez ohledu na pěvecké zkušenosti. Nenacvičuje se tu jen hudba, ale i tanec. Z obojího mají radost především děti. Děti tady na tomhle táboře jednak mají takový režim, že mají tu hodinu a půl zpívání těch gospelů, které jsou spojené s tancem, a potom my pro ně máme takovou náplň, že je učíme písničky z našeho muzikálu ze základky, které jsme si pro ně připravili. A vlastně v tom duchu hrajeme i různé soutěže, hry, budu si vyrábět trička. Program tábora i workshopu vyvrcholí v pátek 20. července v 18 hodin, kdy se v kongresovém centru uskuteční společný koncert. Zaspívají samozřejmě i oba lektoři. Výtěžek bude věnovaný na podporu sociálních služeb Naděje Zlín.